Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala Země před miliony lety. Tohle je 11. díl Atlasu druhů, kde si vždy představíme jeden rod vymřelého zvířete. Tématem dnešního dílu je Pteranodon. Jde o jednoho z nejikoničtějších pterosaurů a také o jednoho z největších. Žil ve svrchní křídě zhruba před 85 miliony lety na území dnešních USA. Jeho jméno znamená bezzubé křídlo a skutečně mu to odpovídá. Jako další pozdní pterosauři, Pteranodon měl také bezzubý zobák. Kromě něj je pro rod Pteranodon typický kostěný výčnělek na temeni hlavy. Těžko říct, jak vypadal obalený měkkou tkání a jeho význam také není úplně jasný. Nejspíš se mohlo jednat o pomůcku při letu pro lepší balanc. Víme, že byl u samců větší. Co se týká druhů Pteranodona, tak je to s nimi složité. Vzhledem k tomu, že rod Pteranodon byl popsán už v roce 1876, tak za tak dlouhou dobu mu bylo připsáno spousta kostí, z nich některé mylně. Vznikaly tak synonymické druhy, kterých bylo časem opravdu hodně a po velké revizi jsou momentálně obecně platné dva druhy Pteranodona. A to Pteranodon longiceps a Pteranodon sternbergii. Liší se od sebe hřebenem, kdy Pteranodon sternbergii má výraznější vzpřímený hřeben. Dříve objevený Pteranodon longiceps je mladším ze dvou známých druhů. Pteranodon sternbergii bývá občas označován jako samostatný rod Geosternbergia sternbergii. Oba druhy byly skutečnými obry. Nedosahovali sice rozpětí křídel srovnatelným s Asdarkyry, nespochybnitelnými krály křídové oblohy, kam řadíme kolosy jako Quetzalcoatla nebo Hacegopteryxe. Pteranodoni dorůstali rozpětí letek kolem 6 metrů, kdy lehce větším byl druh sternbergii. Oba se tak s klidem dostanou do top 10 největších ptakoještěrů všech dob. Pokud vás zajímá, kdo je v top 5, můžete se mrknout na video v kartě. Pteranodon svým způsobem života, letem a lovem připomínal dnešního albatrose. Žil poblíž takzvaného velkého vnitrozemského moře, které na konci druhohor rozdělovalo dnešní Severní Ameriku na Laramody a Apache. Pteranodoni patrně létali nad mořem a lovili ryby, které byly blízko pod hladinou. Často se ale sami stávali kořistí mořských dravců. Máme například kosterní záznamy toho, že se někteří pteranodoni stali kořistí křídních žraloků, například druhu Scolaricorax scalpi. Těžko říct, jak aktivně je žraloci lovili. Podle moderních výzkumů na základě modelů a simulací byli velcí pterosauři vytrvalými letci. Podle některých odhadů létaly stovky, možná tisíce kilometrů daleko od pobřeží ve vysoké rychlosti vysokých desítek kilometrů za hodinu. Takové cesty jim mohly zabrat dlouhé dny, možná týden. Dávalo by smysl, že někteří jedinci tu cestu nezvládli, nebo kvůli počasí havarovali do moře, kde se stali kořistí žraloků. Podle mě by to byl realističtější odhad, protože žraloci Scolaricorax byli obecně výrazně menší než pteranodoni, často měřili do 2 metrů, i když někteří byli větší. Každopádně se mi nezdá úplně pravděpodobné, že by aktivně lovili takového obra, jakým byl pteranodon. Jsou na to napsané dvě studie, minimálně dvě. Jedna ohledně zmíněného druhu Scolaricorax scalpi a druhá pro druh Cretoxyrhina mantelli, což už byl žralok větší než dnešní největší žralci bílí. Obě máte v popisku, já je bohužel teď kvůli škole nestíhám číst, tak jestli se k tomu někdy dostanu, tak si třeba tohle video dočká updateu. Každopádně takový byl Pteranodon, obří ptakoještěr, vytrvalý letec s výraznou a ikonickou lebkou. Díky, že jste se na tohle video podívali, poprosím vás o podporu Jurského kanálu odběrem, lajkem a sdílením. Pokud toto nebo nějaké jiné vaše oblíbené video z Jurského kanálu pošlete nějakému kamarádovi, budu za to moc vděčný. Tak zase někdy příště.